I don't know what to do. Staring into the blue sky and just waiting for a sign. Someday are certain of what awaits them when it all ends, but I don't know what will happen to me. Will I be remembered in a century, or will I be forgotten? Dobré ráno, dneska je úterý a já vás vítám u mého nového vlogu. Já jsem teď byla ve městě, dala jsem si vanilkovou maču v kavárně a stříhala jsem vlog, který vyjde před tímhle z Tenerife. No a po cestě jsem v květinářství zahlídla kyťučky a tím, jak svítí sluníčko a je úplně teplo, já mám na sobě jenom takovou lehkou bundičku, tak jsem si řekla, že už začnu se zahradou a koupila jsem si tyhle nádherný hortenzie a tady tyhle kytičky, popravdě nevím, jak se jmenujou, ale už jsem je na zahradě měla a jsou nádherný, úplně boží, takže jsem je musela vzít a už začnu pomalu to dávat tady dohromady, protože už se to probouzí všechno, já vám to ukážu a hrozně se tento rok těším na pěstování kytek, zasazení tady těch všech kytek a že si to zase tady zútulníme celou tu zahradu a no, hrozně se na to těším. Koukejte na to. Tady mám z minulého roku hortenzie, ty už pomaličku začínají růst. Tady okrasná třešeň už taky začíná. Ta bude taky úplně nádherně růžová. Co se ale těším úplně nejvíc, tak je naše meruňka. Ta už se taky probouzí. Jak to bude zase krásně růžový. To úplně miluju, ten výhled náš z kuchyně. Morning comes with the early summer light. Curtains sway gently by the window, and you're sleeping. Tender wind dancing on my skin makes me stay in bed a little longer. Krásné dobré ráno, dneska je pondělí a my jsme se konečně rozhodli, že vymalujeme Táničky pokojíček, protože tady ta stěna vypadala už šíleně, takže Mara tady teď zadělává díry po nápisu, který byl tady na té zdi. A my jsme se konečně odhodlali koupit postel. Rozhodli jsme se, že koupíme 2 stejný manželský postele. Jednu tady k Táničce právě a jednu k nám. A jsme zvědaví, jak to bude vypadat, protože doteď jsme spali tady všichni spolu v pokojíčku na madracích. Protože to prostě bylo pro nás jednodušší s uspáváním a celkově jsme chtěli spát všichni spolu, ale už jsme se rozhodli, že objednáme normální postel, takže jsme si řekli, že rovnou tady i vymalujeme. Tady tahle stěna už vypadala příšerně, tady tahle stěna potřebuje namalovat znovu, takže jsme byli v Hornbachu vybrat s Táničkou barvu, vybrali jsme takovou světle růžovou, hezkou, takovou víc jako čučavější než tady tuhle. Tánička je ve školce a my jdem malovat. What to say, Na té kameře vypadá daleko světlejší než ve skutečnosti. Ve skutečnosti je to víc taková růžová domeruňková, ale určitě tmavší než na té kameře. A myslím si, že tady bude moc hezká.
Takhle to jde docela vidět. Uvidíme. Don't you go leaving me all alone. The things that I do just to keep you close. I'm sorry if I'm coming off too strong, but maybe I'm just acting tough. 'Cause deep down I'm scared of love, scared of love, scared to trust. But with you I'm brave enough to try again and just pretend that maybe I found the one again. I want you for the rest of my days. 'Cause baby, I don't know what I do. And if I lost you, the love of my life would kill me, it's true. 'Cause there'd be no me without you. I'm in too deep. The way I felt for you, there's no coming back. Girl, you got me in the palm of your hands. I'm sorry if I'm coming off too strong, but I'm sick of acting tough. 'Cause deep down I wanna love, wanna trust. And with you I'm brave enough to try again and just pretend that maybe I found the one again. I want you for the rest of my days. 'Cause baby, I don't know what to do. If I lost you, the love of my life would kill me, it's true. 'Cause there'd be no me without you now. All my life, all my days and all my nights, want you here by my side. There'd be no me without you. 'Cause I would rather die than live a life without you right here with me. There'd be no me without you. Krásné dobré ráno, dneska je úterý, už teda není úplně ráno, je něco kolem 10:30 a já jsem se teď rozhodla, že pojedu do města. Mara mezi tím skládá postele, které nám přišly a řekli jsme si, že si rovnou koupíme nový prostěradla, možná koupím i nový povlečení, protože už to máme pár let a už jsme si řekli, když máme prostě novou postel, máme i novou madraci, tak že si k tomu koupíme i celkově nový prostě prostěradla a povlečení, ať to máme celkově všechno hezký, nový, neotrhaný a neožmolkovaný a tak. A už jsme to prostě potřebovali. Takže já teď pojedu, vyhlídla jsem si hezký povlečení pro Táničku v H&M-ku. Už jsem na něj koukala před pár měsícema, ale říkala jsem si, že počkám, že ještě máme jako normálně prostě povlečení a teď přišel správný čas. Koukala jsem na web, že to tam mají přímo jako v obchodě v Šantovce, takže proto sjedu, koupím rovnou prostěradla a koupím si po cestě maču v průchodu, protože to jsem dlouho neměla a mají tam úplně nejlepší. Já si teda dělám i doma třeba od šufanu nebo tu spilled matcha, ale jsou jako výborný. Podle mě jsou daleko lepší než ve většině kavárnách, to, co si dělám doma, ale prostě v tom průchodu mají furt nejlepší ze všech, co jsem kdy měla. Nevím, jak je to možný. Možná ještě tomu konkurovalo v Praze Senzu, se to jmenuje ta kavárna. Tak tam mi taky moc chutnala, ale prostě tady mají nejlepší. Takže si pro ní zajedu a potom pojedu zpátky za Marou, ukážu vám teda už i ty postele. A já už jsem je viděla. Trošku se bojím, že jsme neodhadli úplně správnej
odstín a do toho dětského pokojíčku to nesedí úplně tolik, jak jsem chtěla, ale nevadí, vypadá hezky, vypadá kvalitně. My jsme vlastně objednali postele ze stejného materiálu, jako máme gauč, protože s tím gaučem jsme hrozně spokojení a líbí se nám, takže jsme si řekli, že objednáme rovnou i postele takový. Uvidíme. Myslím si, že to bude tak či tak hezký, hlavně ať jsou pohodlný. A zajímá mě, jak to bude s naším spánkem, protože se omlouvám, že se to třepe, ale já to držím tak blbě hrozně. No jsem zvědavá, jak to bude s naším spánkem, protože doteď jsme vlastně několik měsíců spali s Táničkou všichni na madracích vedle sebe a ona jakoby odmítala spát prostě sama. My jsme taky úplně do toho nechtěli jít, mně se líbilo s ní spinkat prostě v jedné posteli a přijde mi ten kontakt jako hezký, ale zároveň už jsme nemohli prostě spát na madracích na zemi, i když jsme je zvedali, aby větrali, aby prostě tam nebyla nějaká plíseň nebo něco, snažili jsme se je větrat, tak to není prostě dobrý řešení, takže proto jsme se konečně rozhoupali koupit postele. Zároveň Mara přivezl včera i dveře, které nám chyběly v pokojíčku, já vám to potom natočím, jak to vypadá. A takže budeme mít i dveře, což znamená, že nebudeme muset být se sluchátkama u televize večer, ale budeme si moct normálně tu televizi pustit a zavřít Táničce do pokojíčku dveře. Takže uvidíme, jak to celý dopadne. Možná budeme ještě dál spát, třeba já s Táničkou v pokojíčku, Mara v ložnici, nebo se budeme střídat. Uvidíme. Jsem na to zvědavá, dám vám vědět. Nejsem ani nějak striktní, ani v jedné variantě, že by už Tánička jako musela spát sama. Mě to zároveň hrozně jakoby trhá srdce, že by už měla spát sama a právě dneska, jak jsme tam spali všichni na těch madracích, tak jsem si říkala, co když je to prostě naposled, co spíme všichni jakoby vedle sebe v podstatě, nebo naposled to nebude na dovolených a tak taky spíme třeba vedle sebe, ale prostě co když ona se rozhodne, že už chce spát v pokojíčku, protože o tom mluví, že chce spát sama v pokojíčku, uvidíme, jak bude vypadat realita, no ale co když se rozhodne, že už chce a já z toho budu strašně jako nešťastná vlastně, že už tam spí sama, že je úplně velká holka. I celkově ten pokojíček s tou postelí teď prostě podle mě bude vypadat, jak kdyby jí bylo 15. Tím, že jsme jako koupili normální velkou už postel, aby jí tam potom mohla třeba spát nějaká kamarádka nebo 18 kluci nějací třeba, tak no, prostě už jsme se rozhodli koupit větší postel, ať tam i my můžeme přespávat s ní. Takže já jedu, ukážu vám potom, co jsem nakoupila. Hrozně se mi líbí to povlečení. Doufám, že tam bude vypadat hezky. Táničce se taky strašně líbilo, takže schváleno. No a tak ukážu vám potom dál, jak to bude vypadat. Ta barva vypadá krásně mimochodem. Ta je fakt hezká v tom pokojíčku. Je taková jako dětská, čučavá, ale ne kýčovitá moc. Jo, a ještě jsem vám chtěla říct, my potom jedeme, jak vyzvednu Táničku po obědě, tak jedeme za Nikčou. Máme tam nějaký věci, které jdeme tak jako domlouvat a zároveň si tam dáme něco dobrýho. Já jim tam vezu chleba. Ráno jsem pekla chleby a o tom vám asi řeknu nějaký jiný den, ale povedly se mi fakt asi nejlíp, co se mi zatím povedly, že vyrostly strašně moc do výšky a mají hezký to ucho otevřený a konečně jsem kápla na to, kvůli čemu to je. Takže jsem si říkala, možná mi můžete dát vědět třeba do komentářů, pokud byste chtěli znovu to video o tom chlebu, nějaký jako vylepšený prostě, protože mám asi 2 věci, které dělám trošku jinak a díky tomu právě se udělalo hezký to ucho. Jsem si tím skoro jistá, že to je kvůli tomu. A zároveň jsem použila na to černou pernérku, hladkou, takže to udělalo taky velký rozdíl. Ale o tom jindy, teď musíme dodělat pokojíček a máme spoustu jiných věcí, takže to vám řeknu. Buď to v jiném videu, anebo ještě třeba tady v průběhu tady tohohle videa. Takže já jedu. Já mám strašnou chuť na to maču. When the moon is bright, the dreams are on your side. When the stars are lit, they try to catch your eye.
Is it destiny or just beginner's luck that I found you? Tak, já jsem se vrátila ze šantovky, dala jsem si teda moji milovanou maču a vždycky si říkám, když tam jdu, že prostě lepší není. Fakt. Oni přesně udělají takovou, kterou já naprosto miluju a už mě tam znají, takže mi i dělají s míň vanilkou, že si tam dávám jenom prostě trošku vanilky na to ochucení a je úplně výborná. No a jdu vám teda ukázat, co jsem koupila v rychlosti jenom. Já jsem Táničce neodolala a vzala jsem jí v H&M-ku teda pyžámko, byla jsem jenom v H&M-ku, takže všechno je z H&M-ka. Vzala jsem jí pyžámko teda s krátkým rukávem už a takhle kraťásky, protože ona je hodně taková horkokrevná, takže aby už měla tenčí pyžámko a zároveň je to takovej ten madeirovej asi, prostě bavlněný materiál, který má tady ty malý dírečky, takže je takový vzdušný a já to mám úplně nejradši, tady tenhle materiál na spaní. Potom jsem si i sobě vzala pyžamo, ale doufám, že mě pak v tom nikdy neuvidíte a neřeknete si, že jsem venku v pyžamu, ale já jsem si vzala tady tohle pyžamo, který mi přijde, že vypadá jako setík prostě normálně oblečení a zároveň se to dá využít prostě na doma, na spaní. Je to pyžamo původně, ale myslím si, že se to dá využít i hezky třeba v létě u moře, úplně to vidím. Je to takovej asi lněnej, možná je to bavlna, nevím, materiál, úplně lehonkej, jemňonkej. Má to takhle, já nevím, jak to tady půjde dobře vidět, má to takhle tady takovou krajku, takový vyšívání a k tomu jsou i kraťásky, které na sobě mají teda tu stejnou krajku dole. Tak jsem zvědavá, neskoušela jsem si to, ale jako pyžámko to bude nádherný, jako oblečení na ven uvidíme, doufám. Říkala jsem si, že je to takový jako 2 v 1, hrozně se mi to líbilo. A zároveň se dá využít i třeba jenom ty kraťásky a k tomu nějaká jiná halenka, anebo ta košile třeba i k riflím. Co myslíte? Já myslím, že to bude moc hezký, uvidíme. No a tady mám teda už to povlečení. Vzala jsem takhle pro nás 2 prostě madrace a Táničce na madraci velkou. Ona má takovou tu dvojmadraci, aby nepadala, protože většinou spí uprostřed, tak aby nepadala prostě doprostřed do té díry. A potom jsem teda k tomu vzala to nádherný povlečení. Jsou na tom takový různě barevný kytičky, ovoce a taky, Tánička už na mě tady mává z okna, už jdu za ní, motýlci tam jsou. Nejde to teď nikde vidět, ale já vám to potom ukážu na té posteli. Myslím si, že to bude krásný. Já miluji tady tyhle barvy a Tánička taky říkala, že se jí to hrozně moc líbí. A to je, myslím si, všechno. Tak, to je všechno. Tady jsem si říkala, že vám ještě ukážu, jakou tady máme už jarní velikonoční ozdobu. S Táničkou jsme byli v zahradnictví předevčírem a koupili jsme tam takhle vajíčko. Ona si vybrala tady toho motýlka, kohouta. A mám to takhle v té kytičce, vypadá to krásně podle mě. Ukáž! Teda. Teď přišli. A to je madracem. No ještě tam nejsou madrace, víš? Musí tam tatínek dát ty rošty. A koukej. Aha. Jak vytáhnout? Tak co, líbí se ti ta postel? Líbí. To budeš mít takovou obrovskou postel a budeš se tady moc úplně roztahovat. Nazvat si tady holky. No, a budeš tady moc mít holky. Kluky ne. To až budeš velká. Ano, jak ty. Tak si se můžeš pozvat nějakýho kluka. Ano. A ještě dívejte, ani jsem si říkala, koukej. Tady máme tady ty poličky, že bychom je mohli dát třeba tady. Je naopak. Tak. To je. Tak. No, že bychom tady mohli dát takhle poličky a mohla bys tady mít knížky. Pozor, Táni. Proč ne? Ty budou hezky knížky, ne? Ano, je to jací. Že? Ze dřeva. Dobře. Já už to úplně vidím. Myslím si, že to bude moc hezký. Now the moonlight dances
rises gently over you. I have never found the peace inside my mind. I got nothing here that keeps me in line. In a messed up world, it's hard to see the good in everyone. In a broken conversation, silence won. It's too late now, I got to be on my way for sure. Lesson learned, you make it hard to walk out of the door. Note to self, you don't need to be anywhere but here. And I finally find some peace in me. I gotta let you go for now. Isn't it true? The truth will finally come out. When you feel empty and afraid, I am. Krásné dobré ráno, dneska je čtvrtek a je něco kolem asi 8:30. Táňčku dneska máme doma, protože je opět nemocná. Ani nevím, jestli jsem vám nakonec ukazovala, jak ten pokojíček dopadl. Já jsem si říkala, že vám to jenom takhle v rychlosti ukážu, protože jsem jdu rovnou ustlat. A ještě to teda není úplně hotový, takže možná vám to ukážu ještě v průběhu pár dnů, protože potřebujeme tady přidělat nápis svítící, já tady chci uklidit ty skřínky a tak celkově vysát, vytřít. Takže do toho se ještě pustíme. Některý den venku dneska prší. Přiznám se, že mám hnedka takovou jako tlumenější náladu, když venku není to sluníčko prostě. Každopádně dneska mě čeká hezký dopoledne, protože jedu za mojí kamarádkou, za Anet a jdeme si vyrábět věnce. My už si několikátý rok vyrábíme, vždycky doufám, že mě jde slyšet, protože jsou tady otevřený okna. Už si pár let takhle vyrábíme vždycky buď to podzim, na zimu, na Vánoce, anebo i takhle jarní věnce, takže se hrozně těším. Já jsem ráno upekla chlebík, tak vám ho potom ukážu. Hrozně se mi povedl, poslední 2 teď se mi fakt strašně povedly a je to jenom díky asi 2 věcem, to už jsem vám myslím říkala, který dělám jinak, takže to vám potom ukážu, anebo jsem si říkala, že bych natočila celkově úplně nový video čistě na ten chleba, ale ještě tomu dám pár pokusů, abych vychytala všechny mouchy. No a včera jsem upekla koláčky, takže ty vezmu teďka taky s sebou, vezmu Anetce i chleba. Dáme si prostě něco dobrýho, uděláme si věnce, ukážu vám potom, co jsem si na to koupila za kytičky, plus jsem natrhala nějaký větvičky, které se obávám, že nebudou úplně držet, ale uvidíme. Budeme pracovat s tím, co máme. No a pak se vrátím zpátky za Táničkou, protože pokašlává, takže dneska je prostě doma. A uvidíme, snad se z toho nic nerozjede horšího, protože naposled, když měla teď kašel na Tenerife, tak to trvalo vlastně 3 týdny dohromady. Takže to byla parádička, tak snad se to nebude opakovat. No a já se jdu nachystat a jedu teda za Anet a ukážu vám ten věnec. Hrozně se na to těším. Beru s sebou chlebíček, tady koláčky. A beru si sebou čekankový kafe, protože normální kafe nepiju už nějakou dobu a nemá to bezkofeinový nebo matchu, tak si beru čekankový, mám na to chuť dneska. No a tady mám stužku na věnec a kytičku. Vybrala jsem si takový žluto-oranžový květinky, tady tyhle, ty mám totiž i normálně v květináči před domem, ale trošku se bojím, že to moc nevydrží, uvidíme. Tohle by mělo hezky uschnout, tohle jsem natrhala někde po cestě a tyhle by taky měly snad vydržet na tom věnci. Tohle nevím, uvidíme. Doufám, že to bude hezký, ale myslím si, že se nám to povede. Tak jo, tak já jedu. Mara s Táničkou potřebovali auto, takže já vyjíždím tady v tomhle trošku starším autíčku
který je manuál. Už třeba 4 roky jsem neřídila manuál a vůbec nevím, jestli si to pamatuju. A ještě do toho prší, takže no, držte mi palce. Ale snad je to jak ježdění na kole nebo na lyžích, že se to nezapomíná. Doufejme. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh. So slow, hold you in my arms, won't let go. The world around could pass us by, a thunderstorm, a lightning strike, as we hold each other tight. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh, you, ooh, ooh, you, Přijela jsem domů a rovnou nám dorazil balíček. Objednali jsme si novou. Objednali jsme si nerezovou pánev konečně. Úplně boží. Úplně se těším na ty vajíčka, Táni. To budou vajíčka a omelety. A ještě palačinky Taky. a lívance. A i lívance. A po lívancích se dělají nejlepší. Staring into the blue sky and just waiting for a sign. Someday are certain of what awaits them when it all ends. But I don't know what will happen to me. Will I be remembered in a century? Or will I be forgotten like dust in the wind? Or the talk of the town that we are living in? Well, I don't know. I don't know, how could I know what lies ahead of me? Am I part of a grander master plan? Will I be washed away like lines in the sand? Some people that put their faith into someone who's half their age, reading from a torn out page from a book filled with lies. But I don't know what to do. I'm staring into the blue. Já jdu ještě v rychlosti ukázat, jak dopadl nakonec Táničky pokojíček. Tánička si to tady ozdobila svýma obrázkama. Přidělali jsme tam ten svítící nápis. Je to tady už lehce rozbordelené, ale takhle to nakonec vypadá. Líbí se ti ten pokojíček? Líbí se. Tady už jsou dveře konečně a tady má Tánička kuchyňku. What will happen to me? Will I be remembered in a century? Or will I be forgotten like dust in the